opravdu dlouho. A když říkám, opravdu dlouho nevyšlo nějaký video, ve kterém bych takhle s váma nějakým způsobem mluvil, hovořil, nebo aspoň se trošku věnoval fanouškům, to video na té chatě nepočítám. Ale opravdu nic hodně dlouho takového nevyšlo. A jsou k tomu nějaký pátý důvody. Maturita, prostě se blížím, měl jsem nějaký osobní problémy, do toho novej přestup házený, je toho vždycky hodně a prostě na to nebyl čas ani nálada, protože jsem měl kvůli mému YouTube nějaký problémy a na začátku videa bych chtěl jenom sdělit jednu informaci. Pokud se na to koukají nějaký rodiče některých dětí, kteří mě sledujou, když jich moc není, ale pokud se na tyto rodiče koukají, tak tento příběh, který tady budu říkat, je vymyšlený teď tady na místě z mojí hlavy, který je smyšlený, neexistuje a všechno je to myšleno v ironii, nebo prostě je to smyšlený, nic z toho není pravda. Na mém Instagramu jsem se vás ptal na nějaký slova, abyste mi napsali, který se v tomhle tom videu objeví, tak snad to nějak teda dám dohromady. Byl jeden kluk, jmenoval se, dejme tomu, Petr Daniel, chodil takhle jednou v noci v lese, prolížel si ty stromy, ty baráky, které tam byly, a říkal si, sakra, to kdybych udělal nějakou zradu, to kdybych něco úplně zničil, rozsekal, že by z toho lítali kusy dřev a všeho možného. Ale v hlavě mu tak nějak něco jako napovídalo, že by se to mohlo stát, že by se to mohlo stát nezapomenutelnou věcí. Vyšel tedy do jednoho z domů, myslel si, že tam najde něco dobrého. On našel jenom prybináček, který mu říkal, ať odejde, protože se na něj právě vysral holub. Což znamená, že diagonální Big Shock to prostě nezlepší. Ale Petr Daniel si řekl, dobře, půjdu tady dál tohle s tou cestou. Jakmile z nočního baráku vylezl ven, bylo najednou denní světlo. Do očí mu pražilo ranní slunce, které mu hezky chtělo vypálit oční bulvy. Bohužel se to sluníčko nepovedlo, protože ho překryl měsíc a byl z toho úplněk. Petr Daniel si teda řekl, že půjde dál lesem. Ale na konci toho lesa viděl něco zajímavého. Nějaký prostě křoví, ve kterém se dělo sakra něco zajímavého, nějaký divný zvuky se ozývaly. Nevěděl, co na to má prostě říct, tak se tam šel jakože tak podívat. A viděl tam ženu, jak píchá chlapa pentilkou do očí. Ale ten chlap neměl oči, protože neměl tvář. Bylo to takový celý zvláštní, ale řekl si, to je teda divný. Dostal se na silnici na parkoviště, kde měl zaparkované své auto, do kterého sedl, vzal si do ruky volant. Otočil se o 180 stupňů, zase si do něj sedl znova. Vysedl. Volant utrhnul a řídil jenom řadící pákou. Jak tak Petr Daniel odjížděl, rozsekal se a jeho život neměl smysl. Tomu říkám sakra zasraný poděkování. Tomu, co nám Bůh nadělil. Pěkný dní.